Desítky dětí s poruchou autistického spektra si užili přátelský běh v krásném prostředí u rybníka Byřička. Akce s názvem Sheldonův modroběh se uskutečnila už po čtvrté. Akce se jmenuje Sheldonův modroběh a vznikla na základě toho, že jsem se poměrně blízko setkal s tím, jak žijou rodiny s autistickými dětmi, a napadlo mě pro ně uspořádat takový malý závod, něco na způsob orientačního běhu, protože vím, že tohle zrovna to dítě, se kterým jsem se setkal, bavilo, tak jsme udělali akci pro víc dětí a sklidila úspěch a letos děláme závod už, nebo závod, on to není závod, je takový přátelský běh, ale děláme ho jako čtvrtý ročník. Zhruba dvoukilometrový okruh s dětmi absolvovali i rodiče a sourozenci. Vzhledem k tomu, že rodiny s autistickým dítětem mají velmi málo kontaktů, velmi málo kamarádů a zasáhne to tu rodinu tak, že oni by se rádi nějakým způsobem sešli, ale ti vrstevníci s těmi zdravými dětmi jim zas až tak nerozumí. A takže vlastně my díky těm pobytům a tady těm akcím se snažíme, aby třeba ty děti ze speciálních škol, skrz paní učitelky, aby se prostě jakoby to komunita těch rodičů scházela a aby si pomáhali. Vydařilo se i počasí a děti i jejich rodinní příslušníci si akci užili. Sheldonův modroběh potěšil nejen rodiny pečující o takzvané modré dítě, ale také podpořil osvětu o autismu.